vás, diváci, bylo mi oznámeno, že mám vařit. Probudil jsem se, má žena nikde. Najednou jsem zjistil, že je vlastně v obchodě. Přinesla mi tady dvě péra plus gnochy s anglickou slaninu. Nice. Vítám vás u druhé řady našeho pořadu. Kálka. Kálka ve stylu. Potřebujeme pánev. A hrnec. Takovej hrnec. Třeba takhle veliký. Dobrá. Teď by to chtělo slaninu udělat jako první. Jako první uděláme anglickou slaninu. Ty vole, let's go. Dám tam celou slaninu. Dám tam celou slaninu. Dám jich tam dala všechno. Všechnu slaninu. Nakrájíme to. Nakrájím to asi následovně. Udělám prostě, když už to takhle mám a já jsem línej, tak to prostě udělám takhle. A víc se s tím srát nebudu. Budeme mít velký kusy slaniny, protože prostě máme rádi slaninu, jo? Nechte nás být. Ty vole, klepe se mi hrozně ruka. Už teď se mi zbíhají sliny. Já se omlouvám všem lidem, který umí vařit. Koukat se na tohle, to musí být hodně bolestivé. Napište mi lidi do komentářů, co mám příště uvařit. Já umím vařit a rád vařím. Ne z donucení, že má žena má hlad a že jsem simp. Já nejsem simp. Merch simp? Kdy? Nový merch a stejnohlas.cz, brácho, a sleduj mě na Instagramu, stej 12, YouTube, bráško. Pak to musím roznípat nějak, nechci, aby byly na sobě, takže je roznípu pak. Děkuji. Let's go, umej ručičky, protože hygiena především. Tak jo, máme slaninu, teď pánev úplně. Rozehřeju to jak frýskut Tadeáše v Lighthouse. Got him. Do prdele. Let's go. Necháme to rozehřát, dám tomu tak pár sekund a pak tam hodím slaninu. Potom vezmu potom, jelikož máme jenom jednu pánev, tak slaninu dáme na stranu, připravíme si tu slaninu, dáme ji na stranu, potom na tý pánvi uděláme potom... Potom uděláme v hrnci noky, jo. Co děláš, ženo? Jo. No, ukáž lidem nok, ano, to je nok. Finálně, čaj Lipton. Kdyby náhodou chtěla nějaká značka, co dělá jídlo, nebo kdokoliv v spolupráci, já jsem tady, já rád vařím. Slyšeli jste o tom, že rád vařím? Fakt rád vařím. A rád mám jídlo, protože všechny vás miluju. A mám rád peníze. Mám rád peníze. Mám rád peníze. Mám rád peníze a potřebuju nové podošky. Plus, give me vaše peníze. Dejte mi peníze. Tam jde vidět můj ostrý nehet, do prde. Netoč to už. Tak jo. Pánev, ty vole! Ta pánev chytne. Tak, dobrý. To bude stačit. Já vařím. Jak to? Co ještě ne? Mám ti radit? Nebo proč? Proč mi máš radit? Neraď mi. Proč mi chceš radit? To umím, ne? Můžeš mě do pozadí jen tak něco žbletat? Vezmu si vařečku? Můžu to tam dát? Můžu. Já vím, že můžu. No tak ne. Tak ne, nechci. Já jsem rozhodl intelektuálně, že nechci. Já nechci čekat. Tak já to vám hodím. Ty vole. A rychle. A už to sviští. Už to lítá. Kurva, já jsem to možná měl, neměl jsem to krájet jak ty nudle, vole, rozdělit si ty slaniny. Ale to už je minulost. To už se s tím nedá nic dělat, bohužel. Vůně slaniny, mrtvý prasátka. Mňam. Na to se musí opatrně, i když jsou ta prasátka mrtvá, tak se o ně musíte starat. Musíte jim ukázat tu lásku, že fakt máme rádi. Což my máme rádi prasátka. It is what it is. Dobře, slanina se nám dělá. Myslím, že se dělá parádně, tam tuku hrozně moc, ale... To nevadí, já jsem hubený jour a potřebuju do sebe nějaký tuk. Čekáme, protože proč nečekat? A... Já bych si mezi tím připravila cukrát možná jen to. Ty jsi žena, tě mám poslouchat? To je pravda, já zapomněl. Ale jako ty jsi ten, co tady má, už tak nevím. Já jsem ten, co tady má vařečku. Pán domu jsem tu já. Ten, kdo má vařečku, umí. Dobře, uvážil jsem, že by jsem mohl zvednout oheň, protože jsem kurva inteligentní. Telepaticky jsem ti sdělil, že to máš udělat a ty jako poslušná žena si poslechla svého muže. Chci jiný nůž, protože tam ten nechci mít, protože jsem línej. Co? No, co? Mít to. Aha, co teď? Co s tím teď mám dělat? Jako ono, já se vynasmažím. Jdu krájet, takže patku, nebo jak tomu říkat. A teď hezky na... Opatrně, jak si neuřízneme.
Co, no jasně, co nejtenčí, protože proč bys dělal tlustý, jak do prdele. Nikdo nic neviděl. Je to čistý jak dětská prdílka, se říká? Tak co se říká? Jak dětská prdílka? Hladký. Hebký. Lidi, vy co máte zkušenosti s dětskýma prdílkama, napište nám do komentářů, jaké jsou. Vlček? No, já ti to dám. Budeš můj teďka míchač. To zvládneš, ne? Z nějakého neznámého důvodu jsem začal tu cuketu krájet šikmo. Ale asi to vypadá jako líp, no. Nebo nevím, proč to dělám. OK, tohle to zahodím. Au, do prdele, mě na tvář cáknul ten debil. Druhou cuketu uděláme. Hlavně mi nezničí mobil, že no. Můj nový Samsung Z Flip 3, velmi dobrý telefon. Dejte mi Samsung lednici. Dejte mi ji. Druhou cuketu mám udělat taky? OK. Jau do prdele, mě to cáká na ruku ten volej. Au do prdele práce, kurva! Ty vole! Vyplas to? Ne, já. Takhle má vypadat slaninka, jo? Lucinko, nevím, jestli jsi to uvědomila, ale tohle je moje video. Takhle má vypadat slaninka. A je to moje video a ty tady nevaříš. Ty nejsi šéf kuchař. Do prdele, já jsem vlastně si chtěl vzít něco. Připojil jsem se do té soutěže s mýtířem, nebo co to mělo být, sakra. Víte, mýtíř je totiž kurevsky namakanej a já jsem si řekl, hej, budu taky namakanej. Tak jsem se namakal a teďka můžu všem rozbít hubu. Teďka všichni, na který jsem kdy reagoval, bojte se, jsem korba. John Mariánek se může jít vysrat. John, jdi radši vojebávat děti o peníze. Jánek? John, smrdí ti párek? Přijdu si jak creep, kurva, neumím udělat dobrý vtip. Slanina je hotová, teďka musíme ji odemdat na straničku, protože budeme dělat teďka cuketičku. Tak fajn, teďka vezmem slaninku. Ty vole, vidíš to, bráško. Hop! Ty vole, ten První úkol splněn. Dobrá, ulejeme tuk. Slejeme ho. Kam ho slejem? Na ulici ho slejem. No správně by tak mělo být. Aha, já jsem si dělal prdel. Dobře, uděláme to tak, že to prostě někde slejeme. Slejeme to tak, abyste to vy neviděli a tím pádem nebudeme za špatný lidi. Tak, vylili jsme to, nevíte kam, že kdybyste to věděli, dostaneme bídu. Zasranej Twitter. Kdo používá Twitter, kurva? Já. Nejdřív bych možná nahřála tu párek. Já bych nejdřív možná jako někoho vyhodil z okna. Do prdele! Ty já opět vidím, já to tady nadopuju plynem a ono to tu bouchne. Ono to smaží, jede. Tak dáme to tak jako víc jako minimum, jako víc maximum, víc míň minimum. Připravil bych si vodu, začal bych už pomalu jako připravovat vodu. Dal bych do toho tak 3 litry. Och, ano, voda, smysl života. Jeden? No to bude stačit, ne? Máš jeden a půl, asi jo. Jeden a půl, hodím to někam jinam, hodím to sem. Ale poprde, já jsme tam, kde jsme byli. Ha, výborně, můžeme připravit cukety. Myslím si, že můžeme na pánev už je rozehřátá, můžeme tam hodit cuketky. Hop, hopa. Ty vole, jsem gurmán do prdele. My name is chef. Tak já to tady takhle rozpoložím. Jdu se nám pít. Dobrá voda. Pokud jste to nepochopili, tohleto jídlo je zdravé, protože je tam cuketa. Já jsem si dokonce chtěl pěstovat vlastní cukety u mě na balkoně, ale vzhledem k tomu, že jsem nedokázal vypěstovat ani česnek a utopil jsem kaktus, když jsem byl malej, tak se úplně necítím na to, že bych měl něco pěstovat. A to není moje, to je tady prostě, to existuje. Je to uschlý? Jo. Tak to je jako kdybych tu prostě byl já. Točím, jak míchám. Tato část je hrozně nudná. Nemícháš. Já prostě domíchám. Co tady mám sakra dělat? O čem mám sakra mluvit? Můžeš říct, jak to mícháš. Krásně to míchám. Míchám to ladně, tak jemně, s citem a přitom tak drsně. Musíš jako takhle míchat? Do prdele. Je to ta cuketa a ta to má ráda tvrdě. Kerry by tohle ocenil, Kerry by takovejhle vtip udělal, ti říkám. Kerry by takovejhle joke nějaký udělal a děsně by se to usmál. Kerry, hej, normálně já ti koupím nějakou masku a budeš, vole, se mnou vařit. Čekám, brácho, na vaření, čekám na ten kolab, bráško. Věřím tomu, že
to dokážem společně. Jelikož se nudím, prostě míchat nebudu. Vidíte to, jak úplně ladná, jak je úplně, jak se prohejbá. Takhle to má být, tak to má vypadat. Bude měkoučka, bude šťavnatá, bude dobrá. K tomu se dá pak slania a k tomu se dá pak noky. A tady připravujeme vodu, kterou pak musíme osolit, ještě než tam dáme noky, ale nejdřív se musí začít trošku vařit. Vezmu si papuče na ruce. Hodím to sem, aby se to už tak nějak dělalo. A tady hodím vodu, ať se udělá co nejrychleji. A tady to prostě bude jen tak existovat, něco dělat, víš co? Jak to, že je tohle to složitější, jak rámeny s krevetama, který jsem si dělal a úplně jsem to zesral. Dobrý, já myslím, že už jsou ready, já bych je posral jako za chvíli úplně. Takhle mají vypadat hotový cukety, brácho. Neměly by být jako sice úplně spálený, ale tak hej, víš co? Co tě nezabije, to tě posílí. A musíš se spálit k tomu, aby si přišel jako co dělat a co ne. Jako člověk se musí spálit, kámo. Tady musí být prostě ty lidi, kteří jdou po nějaký cestě, která sice končí, ale ten člověk aspoň lidstvu řekne, ne, tudy cesta nevede, musí se hledat jiná cesta. A to je moje moudro. Jak řekl jeden moudrý čínský filozof, Sin Chao Spinjitzu, život, life, všechno je alright. Dáme tam trochu koksu. No dobrá, voda se nám vaří, já myslím, že už můžeme začít otevírat naše ňoky. 2 minuty, tak asi 2 minuty. Díky pitlíku za jednoduchou radu. Otevřu si ten balík slizkýho noku, hodím to tam. Ty vole! Počkej! Do tepla. Tak, a je to v teple. Teď si počkáme 2 minutky, ale musíme... Promícháme ty cuketky s tou slaninkou, co nejvíc to jen půjde. Dáváš tam ještě pepř? Nebo jak to ne, já myslím, že to nějak nekoření. Ale jo, hele, koukej, já už to pochopil. Noky najednou plavou. Noky plavou, jo, kámo. Oni mají vyplavat, že jo? Nebo něco takového, já nevím. Jak jakmile začnou už plavat, tak už jsou ready. Tak jo, tak asi tím pádem. Takže, já je tam ještě chvíli nechám teda. Nevezmu si cedník, protože nemáme cedník. Jak říkám, potřebuju peníze. Nemám cedník. Dobrá, když nemáte cedník, musíte to scedit samozřejmě jinak. A to scedíte tak, že vezmete ten hrnec, vezmete tu poklici nějak, takhle ji chytnete na druhou stranu prej. Jo, tak to je logický docela. A teď začnete lejt vodu. A jak vidíte, fyzika zabraňuje nokům, aby propadly, a ta fyzika se jmenuje poklice, proliskáš je a pak je hodíš jenom na pánev. A jsou tam. A je to! V podstatě už máme hotovo, no prostě máme hotovo. No podívejte na to, ty vole! Neříkej, že to nevypadá hustě, že to nevypadá zdravě, že to nevypadá prostě lahodně. To vypadá lid jak svinec, že to jsem fakt udělal já sám. Bez jakýkoliv pomoci, to jsem fakt udělal. Musíme to vaření dělat častěji, to je prdel. Dokázali jsme to, dobrá práce, dámy a pánové. Nože, jestli se vám tohleto video líbilo, dejte like, napište nám třeba do komentářů, jaký nový recept bychom mohli vyzkoušet, co bychom mohli uvařit. Pokud chcete víc dílů naší chalky, dejte like, napište nám prostě, hej, jestli si to uděláte taky, brácho, napište nám všechno, co chcete. Merch na statemans.cz, brácho, máme tam nový mikiny, máme tam cyberpunk shit mikinu, State 12, brácho, výborně, a to je pro dnešek všechno. Díky, že jste se koukali, dobrou noc. Cože? Ty jsi nekoupil ještě můj merch? Rej, že je můj merch nejlepší. Nejlepší. Být tebou tak rychle nabíhám na state12.cz a objednám tam nějaký super triko nebo mikinu. Nabíhám jak pán.